Ahojte přátelé, já vás všechny zdravím, vítám vás u tohohle dalšího videa. Dneska se spolu budeme podívat na to, jak vypadá jeden den v práci u mě. Je to sice takové trošku jako rozpoluplné, protože každý den já mám úplně jiný. Ovšem, já si to tady tohle točím den předtím, že? Protože budeme úplně spolu stávat, budeme spolu dělat prostě úplně všechno celý den. No a zítra právě bychom měli převážet nějaký panely, budeme převážet nějaký panely, budeme to nakládat jeřábem, myslím si, že to bude docela zajímavý, uvidíme, co všechno tam budeme dělat, podíváme se na to, kdy vlastně vstáváme a tak, a řeknu vám nějaký zajímavý věci ještě, tak jak se mi daří vlastně po těch 3 měsících, jak to jde, co je novýho, to vám všechno povím, dám vám tam ještě možná nějaký záběr, protože já mám předtočeno, nebo takhle, já mám roztočeno, ale já toho mám tolik, že já to nejsem schopná dát dohromady a kdybych to měla někomu posílat, tak já nevím, co z toho bude. Jo, takže dáme to teď všechno dohromady a začnu už sakra něco dělat, protože mi píšete, kdy vyjde další video, jakože a já furt stávkuju, takže už se Gabrielo zpamatuj, začni fungovat, ale ano, takže uvidíme se ráno, nebude to asi moc příjemný pohled, to vás upozorňuji, každopádně každý stáváme ráno do práce, takže musíme začít ráno, nedá se svítit, uvidíme se ráno. Já bych toto zakázala. Toto není vůbec normální. Dobré ráno? Jak pak jste se vyspínkali? Jdu si rozpustit tady ten svůj drdůlek. A jdeme do práce. Jinak jakože ty oteklý oči, to je hrozný. Ale já jsem včera trošičku zaplakala. I předevčírem. Ještě potřebuji nějakou mikču tady, třeba tuto. No a no, protože chápete. Aha, tak tu ne. Protože prostě to tak jednou za měsíc je. A zrovna to vyšlo na včerejšek, že jsem se koukla, prostě jsem se hrabala v galerii a blbec jsem tam otevřela jedno video a no, takže jsem volala Google. No prostě hrozný. Jako tenhle měsíc nemůžu vydržet sama se sebou. Je to strašně náročný. Ale to já mám ráda, když je to větší, takže to je dobrý. Dáme bundu. Až uklidím tady to, tak vám ukážu toto. A to bude až odpoledne. Třeba. Já si myslím, že to je dobrý. A že můžeme jít. Pozbírám si tady ty svoje věci. Je tam zima jako prase prej, jako. Tam nějakých 7 stupňů. Koukejte na ten výhled, jo? Počkejte, já vám tady zhasnu. To je naprosto boží, jako já to miluju úplně, protože tady vzadu toto je taková krásná vyhlídka. Výbory. Jakože musím říct, že je to opravdu velice náročné začít točit hned od probuzení, protože ono je probuzení a probuzení. Já ještě spím, takže já stávám asi až nejspíš, já nevím, asi tak 10. No. Takže
je mi naprosto jasný, že do této chvíle je to video naprosto nezajímavý. Já jsem zapomněla točit. Ježiši Kriste, bože. Naštěstí to bylo jenom přijet do práce. Vzala jsem si šemika a jedeme. Zrušili mi to, co jsme měli domluvený, že budeme vozit panely. Já nevím, jestli ze stoky nebo odkaď, nevím. A dostala jsem náhradní zatím a jedu si naložit paletu. Jedu si naložit paletu a povezem jí do Blučiny. Takže, jelikož tam nikdo nebude, tak nám to velice dobře nahrává. Blbec, jsem si doma zapomněla GoPro. Ale to nevadí. Dáme to přes telefon. No a tak. Já se teď musím jenom zorientovat, protože já prostě jako mi posílají tam zpátky, tak já už ty cesty, já už jsem z toho tak zamotaná, že kolikrát, třeba předevčírem, v pondělí, nebo kdy, co je dneska, středa, tak v pondělí, nebo v pátek, jsem měla vést něco do v pondělí jsem měla jet odněkud někam tam to vzít a odvést do Blučiny. Dopadlo to tak, že jsem prostě jela furt a dojela jsem až do Blučiny bez toho, co jsem tam měla dovést, takže jsem se tam otočila. Samozřejmě kolona na D2 až, já nevím, do Bratislavy, takže blbý jako dost. No, jsem z toho velice jako vždycky úplně zmatená. Protože díky bohu jsem se naučila už Brno a nepotřebuju navigaci, což je úplně super za ty 3 měsíce. Což až potom vám řeknu, co jsem se teda všechno naučila, tak tohle spadá do toho, co jsem se naučila, že nepotřebuju navigaci, umím Brno. Je to pecka úplně. Tak jo, tak jdem. Zapneme 4x4.
Tak nějakým způsobem jsem to odsaď dostala sem, srovnala jsem si ty vazáky. No a jdem to zkusit. To posuneme zpátky. Ne, tam, na druhou stranu. Tady můžete vidět, že už se blížíme do červeného, takže musím stáhnout to rameno a ono to půjde. Takhle krásně se to stahuje. Tak teď otočíme a mě se nehoupej, prosím tě. Tak já si to srovnám trošku a je to krásná práce. Na nápravě to je. Jdu to sundat, jdu to zakurtovat a jedem. Jinak bych vám chtěla říct, že tohle to je teď poprvé, co jsem se úplně sama naložila a jsem z toho úplně šťastná. Vždycky mi všichni pomáhali a trošku jsem se vyhýbala tomu jet někam sama, ale dneska mi to tak nějak nevadilo, protože vím, že zvednu nohy už. Takže jsem věděla, že to zvládnu. Jenom prostě tady je to strašně blbý, ta paleta byla daleko, ale i jsem si jakože posunula blíž, pak jsem to převázala, zase jsem si dala sem před sebe, zase jsem to převázala. A je nahoře prostě. Jsem úplně šťastná, hej. Vložíme ruku tady. Jestli vidíte tu šipku, ona je ještě na druhé straně. Je to taková pomůcka, že to dostanete takhle nad sebe. A oštěpíček dál. Ježišmarja, musím vám říct, že jsem se pěkně zadejchala teda. Moc. A tady zase momentík. Ono to není vidět, ale tam na konci takovej zobáček tady v těch místech a ten musí cvaknout tady. Krásná práce. Vypneme toto. Přepneme to na nohy, jdem složit nohy. A je to, můžeme jet? Prosím vás, samozřejmě, když jsem dělala s tou rukou, tak jsem měla helmu, to je jasný. Ale na video jsem si ji sundávala, takže ano, mám všechny. Jelikož jsem teda na soukromém pozemku, tak jsem neměla vestu, protože tady nikdo není, je to tady oplocený, nikdo tady bej ani nemůže. Tak, toť vše. No, trošku jsem se zapotila, jako ne, že ne. Každopádně mi tady furt svítí čtyřkolka. Chci se vypnout, mi zlobí občas. Ale to nevadí. Ty krása. Jedem odsaď pryč, protože tady je stoka před náma, otevřená, strašně to smrdí a tady pode mnou takovýhle čerpadlo, který vede do té stoky a ono je celý od hovínek a povezu to já samozřejmě, takže budu mi ševíkat celýho od hoven, počkejte, já to potřebuji vypnout to čerpadlo, už z toho hrabe taky.
Robert Tokoš má dneska narozeniny, to je pěkné. Tak to přejeme všecko nejlepší. Tak vypni se. O bože. Tak jo. Všechno máme. Všechno je, doufám, v pořádku, v naprostém. Tak jdem to zkusit zcouvat. No a takhle já si tady žiju. Takovou pohodindu mám prostě. Většinou teda je to tak, že tam někdo je. Tohle bylo naprosto výjimečné a je mi naprosto úplně jasný, že když jsem to prostě sama naložila a odvezla, nic jsem nezničila ani nerozbila, tak je mi víc než jasný, že až se toto někdo dozví, že mi nikdo nepomáhal, tak mi utrhají ruce. Já jsem si asi měla spíš někoho zavolat. Čověče, musím vám říct, že tady ten vlog mě jako baví docela. Ale to by bylo super, kdyby se... Já jsem tam měla dát nějaký ty podložky pod to, na tu paletu. To nevadí. Kdyby jsem jeden kousek jako takhle dělala sama, tak by jsem to samozřejmě natočila úplně hromady, protože já když sama nejsem, tak samozřejmě takhle, já už jsem to říkala, že já mám odvedení dovoleno natáčet, jo, ale musím dodržovat nějaký určitý podmínky. A já se prostě snažím ze všech sil dodržovat, i když to prostě kolikrát není vůbec jednoduchý. A občas mi tam samozřejmě něco ujede, jako já nevím, třeba logo na bundě, nebo nějaký ten tam je pracovník, jo. Ale jim to, já se jich zeptám, protože je jich tam hromada, oni jsou na autě, jsou tamhle, jsou všude, takže je potřeba se zeptat, jestli je možné, že by tam jako se myhli na tom videu, takže s tím jako není úplně problém. A samozřejmě by bylo lepší, kdyby jsem byla sama, že jo. No, už kecám moc. Takže jedeme do Blučiny, jdeme přátelé. Máme teď něco došlo, já jsem debil. Já jsem celou dobu měla na sobě firemní bundu. A na zádech obrovské logo naší firmy. Ještě, že jsem před chvilkou o tom nemluvila, že? Co teď? No vy už to teď vidíte, jak to dopadlo, že? Ale já teď nevím, jak to dopadne. Já se podívám, jak se dá rozmazat něco. Já vím, že to jde na YouTube, jenomže tady tahle úprava trvá třeba den. To já úplně nechci. Takže já vím, že jednou se mi to podařilo to udělat, když jsem dělala pro Schenker, tam jsem taky mazala návěs celý. Ale už nevím, jak se to dělá. Každopádně zkusíme poprosit praveňáčka. Ona určitě pomůže. Nebo aspoň poradí. Ježišmarja, jsou fakt trouba. Hlavně, že tady mám 458 jiných bund bez loga. Fakt. Hotovo. Tak máme složeno. Blučině. Musím říct, že teď to bylo teda mnohem méně náročnější, protože... Dívej, kam šel? Přejela. Protože jsme to skládali ještěrkou, takže to bylo venku za 2 minuty. No ano. Ale jak říkají moji kolegové, jenom, jak oni to říkají? Jenom trénink dělá mistra. No, já teď jedu zpátky na firmu. A jestli do té doby nikdo nezavolá, tak... A jdem spát. Ne, to ne samozřejmě, ale... Tak si trošku popovídáme spolu tady a já půjdu dělat na autě. Potřebuju si udělat pár věcí, jakože třeba zamést korbu, odrazit ten stvrdlej beton, co tam zůstal. Uklidit trošku tady.
podívat se na tu, jak mám tu bočnici, jak ona má to zavírání takhle, tak to jedno mi zlobí. Když se na to potřebovala podívat, protože už jednou se mi podařilo to spravit. Vlastně asi ne, když se to děje znova. Ono to vyskakuje prostě, takže já potřebuji zjistit, jak to funguje na druhé straně. Podle toho samozřejmě zjistíme, co je tam špatně znova teda. A zkusíme to opravit. No a potom nevím. Pak bude už oběd asi, než tohle všechno dám do kupy. No, takže tak, kamarádi moji. Tak já už jsem na firmě. Ráda, vychytávka, výborně. Ráda bych si tady s váma chvilku popovídala. Jakože moje vlasy jsou dneska naprosto extrém, ale na to se dívat nebudeme vůbec, jako jo, soustřeďte se třeba na moje oči, jo, to bude lepší. Tak, chtěla jsem vám teda říct, jak jsem slíbila, co vlastně všechno se stalo za ty 3 měsíce, co jsem se tady naučila. A úplně jako první věc bych jsem řekla, z čeho mám největší radost. Jo, dobře. Je to, že jsem se naučila říkat ne. A to je naprosto super. Je to super i do života, protože většině snova někdo vyjebává, to víme dobře všichni. A občas prostě to ne je potřeba říct a my to neumíme, že? Obdivuju ty lidi, kteří to umí. Já už to taky umím. A vzniklo to tak, že prostě já jsem tady takovej človíček, který jakoby nemá šéfa. Já ho mám samozřejmě, jo, ale nemám ho tak, že by jsem při každým nějakým problému mu volala, jakože prosím, co mám dělat? Oni mi volají 2 stavoši, že mám být na 2 místech zároveň a já prostě nevím, kam mám jet dřív. Ne. Prostě si to musím zorganizovat tak, aby jsem si jakože sama poradila. A tak. A prostě tady to se stává celkem často. Oni se přeze mě třeba jako nedohodnou nebo něco takového a já to prostě musím udělat tak, aby byli nejlépe oba spokojení. Stane se třeba, že mám být 7 hodin pro beton, ale mám ho vést nahoru, jakože do Brna nahoru, ale zároveň ten beton potřebuju tady dole. Takže jsem to vyřešila tak, že jsem třeba, já nevím, vzala o 0,5 kubíku víc. Nejdřív jsem jela tady dolů a potom nahoru. Jo? Potom se stává, že prostě takhle, ten, kdo zavolá dřív, tak jede. Ten, kdo zavolá po něm, tak je až po něm. A je potřeba říct potom tomu druhému, že ne. Že nemůžu prostě. Nejde to, protože někdo zavolal dřív než ten druhý. A většinou je to špatně, protože já jsem tady na to sama. Tady jiný auto takový není. A jako může být, může někdo jakože pomoct mi tady z těch kluků, co tady jezdí. Proč mám špinavou mikinu? A může za mě zaskočit, ale to se stává málo kdy. Většinou to jako se domluví tak, aby jsem to stíhala. Takže jsem už několikrát prostě jsem se vzpříčila a už jsem musela být i ošklivá, protože nejde to, nemůžu se sebou nechat jakože vorat, protože samozřejmě oni to potřebují všichni hned, ale to nejde. Takže tohle jsem se naučila a to za to jsem úplně ráda, protože je to fakt potřeba. Jako druhou věc, co jsem se naučila, je to Brno. Jakože bez navigace, to je naprostá pecka. Z toho mám úplně radost obrovskou. Samozřejmě ty stavby se budou měnit, že jo, ty ulice. Občas jedu i na nějaký nový místo, ale už nestresuju. To je třetí věc, že mě to naučilo nestresovat. Já z toho kamionu, já jsem byla tak vystresovaná, že tady samozřejmě to taky jako na mě trošku dolehlo, jo, ze začátku. Že to byly nový jména, nový místa,
noví lidi, ulice, cesty si pamatovat a trošku to bylo takový náročnější. Ale teď, když jedu na nový místo, tak jsem úplně v pohodě. Všechno je naprosto skvělý. Další věc, co jsem se naučila, je zvedat ty nohy. To se mi podařilo nedávno a z toho mám úplně největší radost, protože potom vlastně se stane to, co se stalo dneska, co jsme dneska natočili, že mě pošlou někam samotnou a já už nemusím nikoho nikde hledat, aby mi pomohl, protože ty nohy zvednu sama. Což je úplně skvělý, takže z toho mám taky velikou radost. Tyjo, já se normálně zblázním. Zblázním se. Já prostě dneska opět takový parádní práce a takový super cesty. A já mám plný úložiště. Někdo píše. Já prostě... Jasně, dokal, jasně, jasně. Ano, děkuji. Já... Nevím už, co mám dělat s tím telefonem, protože já mám prostě iPhone, a to víme, že? Ale já mám 64 a fakt teď nemám prostě 400 milionů, aby jsem si koupila novej, větší. A musím to nějak vymyslet, takže já prostě musím něco promazat. A já už nevím, co mám mazat, já už to nevím. Prostě. Nevím. Jdu to promazat. Tyjo, já to snad dneska nenatočím. Já vám to asi dořeknu až doma, protože furt někdo volá, furt někdo někam tam jeď, udělej tohle honem rychle, nebo se zboří svět. Já jsem tady úplně zasekla, nejde to ani vrchem, ani spodem. Jakože... Jakože musím říct, že tentokrát... No je to tady čím dál horší, no. Hodně bakrů, hodně strojů. Je to náročný, no. Počkejte, já si musím připoutat. Vypnout pana majáka. Nejhorší je, že takhle budu muset jet ještě asi třikrát. A tohle je taky strašně super. Ještě byste si mohli stoupnout víc k sobě. Ještě hodněkrát pojednu. Ale teda musím říct, že i když to jsou kolikrát opravdu milimetry z každé strany, tak ještě se mi nepodařilo jako nic odřít, což je teda velice zajímavé. Teďkom tam otočit se na asi na tak velkém místě, asi tak jako je Šemík. Nejde tam manévrovat, nejde nic. Někdy je to náročný, no, ale to je na tom asi to nejlepší, no. Já jsem ještě na skládce nikdy jakože takhle nebyla a je to teda
mazec. No jdem to vysypat. Fuj, tak to je hnus. Ježiši. Ježiši. Ty vole, tak jako... Bože, já budu asi zvracet. Ty kráso. No nic. Jedeme pryč odsaď. Rychle. Honem rychle. Já už jsem se myšlela, jestli nemám jako zapnout čtyřkolku, protože... Tak se za mnou kouří. Hustý. Ježiši Maria. Jako vrata si zavřu až venku, protože jako to, tady jsou takové věci, že fuj. No jo, no, ale jako někdo to dělat musí, tu práci, že jo? Jinak bychom se tady ne to. S vás já teďkom nejsem připoutaná, jo, takže to pípá. Pípají samozřejmě pásy, ale já hnedka budu vystupovat tady, takže je to jakoby trošičku zbytečné, hlavně jsem na soukromém pozemku, že? Ale jako zajímavé, zajímavé. Poprvé jsem byla na skládce a jako zajímavé. Co mě se teďkom stalo, to prostě já už nevím. Já fakt poslouchám rádio, jo? Musím zase schovat to logo tady. Poslouchám rádio a Radio Kiss. Možná jste to někdo i jako zaslechli. A prostě bavili se tam, že na D5C je jakási kolona teďkom a že se to tam rozjíždí a potom tam rozvedli takový téma, že prostě se stává, že těm osobákům třeba dojde nafta nebo jídlo nebo jim zima, takže se nemají vůbec bát jít do jakéhokoliv kamionu a poprosit třeba i o pár litrů té nafty nebo něco, nějaký čaj, kafe, ohřát se a tak. No, namluvilo tam hlasovku jako pár kamionáků a tak jsem jako chtěla jenom prostě to potvrdit, že je to pravda. A nahrála jsem tam hlasovku. Řekla jsem, že by jsem to chtěla teda jako potvrdit, že jsou taky kamionáčka, už teda ex, ale jako jo. A že se mi to teda tak jednou stalo, že za mnou přišel pán, který jel jako za rodinou a vybil se mu telefon, protože už jsme tam stáli fakt ranec dlouho, tak co máš dělat v koloně, že jo, nejseš pověšený na telefonu. A jestli by se mu nedala telefon na nabíječku. A co pak kluci v KISu neudělali? Oni to v půlce stopli a bylo z toho, že jednou v koloně za mnou přišel pán, že se mu vybil telefon, tak jestli bych mu nedala. Já jsem jela a já říkám úplně Ježíš a oni oj, opatrně a oni ještě řekli moje jméno, prostě Gáby a teď komprej hej, ale jako já to zkusím někde říct, to se prostě může stát každému, třeba v baru se ti to stane, vybije se ti telefon, nedostaneš se k domů, prostě jsi tam zaseklej, tak přijdeš ke slečně, zeptáš se, jestli by ti náhodou nedala. Normálně to tam rozjeli úplně bomby, já jsem se smála jak blázen, ale na konci řekli,
Gábi, seš super. Dávej dál a vy ostatní buďte jako Gábi a dávejte. Já prostě nemůžu nahrát ani normální slušnou hlasovku do rádia, protože já nevím. Jestli mě někdo poznal, tak prosím vás, to prostě tak nevím vůbec. Já už nevím, co mám na to říct, to prostě nejde se ani, to prostě já nevím. Ale mega mě pobavili a už tam nikdy nic nenahrávalo. Ty vole, jako mazec, no. Přátelé, mně se podařilo dát to video dohromady. Chybí mi akorát tady ten závěr. Takže... Láčku, co to hraješ? Kingdom Come Deliverance od studia Warhorse, který založil Dan Vávra a teď je, myslím, kreativní ředitel, nevím, je to jedna z nejlepších českých her. A Dan Vávra je Boris, který dělal Mafia 1 a Mafia 2. Mafia 2 je dobré. Mafia 1 je taky super. Takže, tohle byl jenom takovej, ne jenom, tohle byl prostě takovej nějaký sestřih celého týdne. A teďkom už fakt začnu točit, úplně, už fakt to myslím skoro doopravdy vážně. A teď ještě vám chci říct, že za chvilku vyjíždíme na natáčení srdcařů kamionáku a já budu točit, jak se to točí, takže taky film o filmu. Můžete se na to těšit, kdo budete potom chtít vidět výsledek, tak určitě na tady u mistra na kanále, to bude příští týden v neděli, asi nejspíš. A jedeme točit Michela Cabadaye. Ano, správně. Ano, Michela, za Michelem jedeme. A tak, takže já vám moc děkuji za zhlédnutí, jo. Leze to z tebe jak z chlupa. Já jsem před chvilou stávala právě, víte, a... A dej tam ten odběr, nic to nestojí a jí to pomůže. Jo, tak jo, děkuju moc. A... Dejte se krásně. Darek svíňa. Hej, dívejte, já se teďkom probudím, dám se dokupy a to video, co budu točit za chvilku, už bude naprostá střela, jo? Takže ahoj!